U jakého týmu obvykle působíš jako vedoucí? Je tvůj oddíl něčím specifický, ať už díky tobě, anebo táborníkům? Vždycky působím jako vedoucí modrého týmu. Můj tým je díky mně specifický svou samostatností, protože jejich vedoucí se pravidelně v noci vožere jako prase, takže je druhý den neschopný jim s čímkoliv pomoct. Obsahuje tak spoustu přirozených vůdců. Jinak je to pohodový tým, který se nikdy nevzdává, účastní se všech her a snaží se dosáhnout vítězství, i když má většinu členů zrovna za barem a nebo v kuchyni. Mimo party camp se členové modrého týmu setkávají nejčastěji z ostatních týmů. Až je to několikrát do roka, v modrém týmu totiž vznikají silná pouta a přátelství. Co tě nejvíc baví na funkci vedoucího? Tak, na funkci vedoucího mě nejvíc baví být součástí tohoto projektu, který má dlouholetou tradici, spolupráce s ostatními vedoucími a hlavně s vedoucích Míšou. Tímto doufám, že na mě v srpnu bude trošku hodnější. Samozřejmě taky práce s táborníky. To, že mám pobyt zdarma a kredit na bar za pár dní předstíraný práce, tak to už je vedlejší. Jak ses k party campu dostal? Před 12 lety to kamarádka přinesla do hospody, jestli to nechceme vyzkoušet, takže jsme se dohodli, sebrali jsme se asi ve 20 lidech a rozhodli jsme se, že pojedeme. Zabrali jsme tak pětinu tábora, s tím, že všem ukážeme, jaký jsme zkušení píči. Zjistili jsme, že nejsme jediní. Takže jsme tak nějak tam si užili pobyt a já už jsem u toho zůstal. Co bys vzkázal potenciálním táborníkům, kteří váhají, jestli se mají přihlásit? Vzkázal bych jedině asi, ať určitě neváhají, že tato akce je fakt jedinečná, spojuje staré hry z dětství, nové hry, večerní hrátky, noční hrátky. Pokud váhají s tím, že nemají s kým jet, tak to nevidím vůbec jako žádný problém. Přátelé se tam najdou určitě hned první večer. Možná nejenom přátelé, možná lásku na jednu noc, na dvě noci, nebo životní lásku, manželku, matku nebo otce svých dětí, jako se to podařilo mému bratrovi třeba.